Vážení diváci, vítejte u krátkého informačního videa. Chci vám pouze oznámit, že v lednu a pravděpodobně i v prvních dvou týdnech února nebudou nová videa. Důvodem je to, že v té době mám ve škole zkouškové období, které si bohužel vyžádá veškerý můj čas. Doufám, že mi tedy pochopíte a že se spolu uvidíme v únoru u nových videí.